Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Oh, hej, co to je? Diplomatický? Oh! Co je? Proč je tohle to červený a ostatní jsou šedí? Proč je Opinion Map mod? Nás nikdo nemá rád. Sakra. To je dobrý tohle. I attitude map, co to dělá? Empire will be colored based on their I attitude towards the selected empire. Kidlian Dominion. Okay. No. To je dobrý, no. Takže jsme ve vesmíru na to sami asi. Jsme na tom asi sami ve vesmíru. Do prkínka, víte proč mě to teďka došlo? Víte proč my jsme možná nedostali víc planet v té válce? Protože máme 5 z 5. 5 z 5 systémů už. Takže jsme ani nemohli mít technicky víc toho. Ach jo. Co to je? Starvation. Oh. Budeme muset řešit tuhle planetu teďka. Oni hladovějí. Minus 2 jídlo. OK, minus 2 jídlo. Postavíme tam hydroponickou farmu. To se vyrovná. Osvobodíme je? Nebo je všechny zotročíme? Hehehe. Oni se pomalu učej. No jo, no, oba dýnové, no. Co by po nich člověk chtěl taky? Oh, 15% energy kreditů, to je fajn. No, naše planety se vůbec neslušujou. Naši hlavní, co máme to Arid, tak mají na 40%, no. Takže my to v podstatě nemůžeme osídlit, tu planetu. To je blbé. Můžeme tady postavit ten Frontier? Kde to je? Kde můžeme postavit Frontier? No to přidává happiness a jídlo. Shit. Proč nemůžeme postavit Frontier? Monument to Purity. Nebo Frontier přidává hranice a jídlo? Teď nevím. Tohle přidává happiness. Uvidíme. Postavíme tu farmu. Uvidíme, jak se jim zvedne morálka trošku. Happiness minus 25%. Proč mají minus 25%? A to ještě vysíláme propagandu. Jo, oni hladovějí. Garance vypovězena. Raltekové vypověděli záruku nezávislosti konfederaci systému Husko. Tohle by mohla být pro nás příležitost. Protože oni jim nebudou pomáhat, že jo, v tom případě už. No, možná bychom si měli tu flotilu asi stáhnout z těch jejich planet tady. Možná asi jo, než tady postaví ten spaceport a trošku nás rozstřílej, pojedeme na zovod asi. Máme ještě někde nějaký flotily? Kde je ta vědecká loď? Tady už, dobře. Že bychom teďka zajeli dolů do... Možná bychom mohli vzít tady tu flotilu, co je na... Oh, náš křižník. Pozor. Začneme hnedka stavět druhej. Falcona.
Tak, možná bychom mohli vzít tuhle flotilu a pomoci tady, ježiš, kde to bylo? Tady? Asi tady. Pomoci tady Iknurval s těma Crystalline Entities. Research complete. Sentinel Point Defense, super. Jasně, to je pokročilé, počkej, pokročilé štíty, to je 5000. Zkusíme něco, co tady už máme vyzkoumáno, co máme? Už částečně vyzkoumáno. Lasery. Particle Lens, co to je? To je dobrý. To je Power Usage 100. Oj. A hlavně je to drahý jako kráva, takže to nepřipadá v úvahu. Jo. Dron. Tak ničemu. Warp drive. Power planty asi postavíme nový, to budeme potřebovat teďka. Potřebujeme zlepšit naše síť energetickou. Naši energetickou síť potřebujeme vylepšit. Takže to bude teďka asi priorita. Second Husk Squadron. A tady nemám senzory, takže nevidím úplně, co se tam děje. Možná bych tam mohl poslat nějakou loď, co to je? Plamínek. Konstrukční loď. Běž tam se podívat. Vidíš, mezi tím bys tam mohl postavit nějaký ty stanice. Na téhle planetě ne, že by tady nic nebylo, ale my nemáme tu prozkoumanou ještě. Takže kde máme naši Ukiru? Ukiro, běž sem. Tak. Tohle ještě asi počká. On už to možná nepočká, ale vadí. Dobře. Teď se trošku zaměříme na rozvoj. Asi nebudeme hrd nikam do války. 1200 military power. Ho, naše stanice. U tady u hvězdy. Musí být teda teploučko asi těm lidem tam. Dobře. Hele, tak postavíme tady ty research stationy zase nějaký. Tak. Kde máme flotilu tady? Tady furt, protože se to neodpauzovalo. Vždycky zapomenu odpauzovat a po 20 minutách si divím, proč se ještě nic nestalo. Dexalon, jak vypadá Dexalon? Tam jsem se dnes ještě nepodíval. Jak tady hoši válčíte? Můžeme upgradeovat sila minerální, to je dobrý. Bude to ale stát navíc energy kredity, no. Tady můžeme postavit co? Physics lab, protože máme málo. Research complete. Sformování federace, to je dobrý. Ministerstvo benevolence. Maintenance 7, wow. Regenerative health issue, no, to se nabízí. A nebo naval capacity 10%, ono se to za chvilku teda blíží, Biolab 2 taky není úplně blbý, i když ten society máme na nejvyšší úrovni, takže zatím vezmeme tohle jako doplněk, spíš takovej. Omikron, na Omikronu se děje co? Omikron, ty bláho, vy můžete upgradeovat jak diví, pánové teda. Oni mají maximální happiness, haha, Omikron je šťastná planeta, teda jakoby relativně, v rámci toho maximálního happiness. Tady můžeme upgradeovat power planty. To je Omikron, jak si všimnete, 1, 2, 3, 4. Omikron je planetou naší elektrické sítě. Tvoří značnou část energy kreditů. Tady, co tady? Vy migrujete, kam migrujete? Nemigruj nikam, migrante. Zůstaň tady. Dělám ti tam důl, budeš tam moc dolovat. Jaký štve, že si takhle jako z ničeho nic, oni migrujou kam chtějí. Jaký blbý.
Tady... Ještě to... 20... Vyčkejte... Za chvilku přestanete hladovět. Bude tam postavená farma. Bude dost jídla pro všechny. Nebo tak spíš tak akorát jídla pro všechny. Myslím, že když se podíváme na stav impérií, tak Huskové jsou inferior. Obanínové budou pathetic. Jasně. A ty nově vzniknutý... Máme s někým kladný vztahy? Vůbec s nikým. Ach jo. Pathetic. Jsou hostile vůči nám. Oni jsou hostile vůči nám, jo. Uzavřeme hranice pro ně. Tak. Pro Husky bychom taky měli uzavřít hranice, co? Asi. Tady to nejde. Pošleme jim urážku. Ne, pošleme Obarinům urážku. Kde jsou Obarinové? Tady. Pošleme jim urážku. Tak. Ne, počkej, já jsem to nepotvrdil. Tak. Tak, máte to. Jak je starý náš vůdce vůbec? Koksurem, 65 let, dobře. Se bojím, aby nebyly zase nějaký volby. Construction complete. A jak je na tom naše planetka? Jídla mají tak akorát. By se to mělo začít zlepšovat. Při nejhorším teda ještě postavíme jednu. To je poslední možná tady tahle sta. Dobře, postavíme tam hydroponickou farmu. Oh, hostile fleet? To jsou crystalline entity. Ty krásou, oni jsou tady nashromáždění, to bude zajímavá bitka. Kolik oni mají vůbec? Oni mají 1400? Počkej, to je vyrovnaný, to je víc než vyrovnaný, to se mi nelíbí tohle z toho. To je až moc vyrovnaný. Kde je tady? Co to je? Destroyeři tam jsou. Tady jsou destroyeři. A tady bude brzo cruiser, tak ty tam pošlem taky. Zatím vyčkáme. Wait, what the fuck? To jsou Raltekové, no proto. Jsem si říkal, kdo to tam lítá. Co ta... Huskové jsou rivalové z konfederací Husků. Já jsem si to říkal, že tam bude hrát, že tam bude rival. Protože oni prohráli válku. A frakce v rámci toho jejich Husko Star Combine se odtrhla a vytvořila vlastní tady trojici systémů. Kongram, Orim a Chohar. Nebo Chohar, Chohar to bude Chohar. A plus teda ještě tady Odaka, což je bývalý hlavní systém Obadinů, spojenců Husků a Ishnor systém. Takže samozřejmě hlavní frakci v rámci Husko Star Combine se to nelíbí, že jo? Takže jsou rivalové. Počkej kam? What the fuck? Jo, aha, já jsem je poslal pryč, protože jsem myslel, že jsou, jo, oni jsou tady, ale já myslím, že jsou tam, aha, dobře, už to chápu, už jsem doma. Construction complete. Complete. Co budeme dělat dál tady? Hele, no. Budeme stavět za nějaký special budovy. Jo, jasně, to jsou entities. A power hub. To je influence, ale. Hej, co se děje? Diplomacie. Zapauzujeme. Jasně. Ty jejich vztahy jsou v háji už. Huskové odešli z té jejich aliance. Mám takový pocit, že je čas dorazit Obadíny. Ah.
Neagresivní pakt mezi Kvesibor a Husko. Což je tohle, ne? Kvesibor a Husko. Hledají spojence, kde můžou totiž. Protože pokud se nemýlím, tak Kvesibor je ve válce se Šaptakem, nebo byl. Takže jejich vztahy nejsou kdo ví jaký. A Uindar je ve válce s nima. A jako A4 tady. No. Můžeme s Raltekama něco dělat? Co se týče jako vztahů našich, kde jsou zase? Tady jsou. Unfriendly. My můžeme vyhlásit ani tenhle ten neagresivní pakt. Oni prostě s náma nechtějí, no. Budeme muset budovat vztahy někde jinde. S kým má, kdo nám nejmíň zatápí? Nebo kdo? Uindar Royal Planet. Co oni? Oh, co kdybychom s Uindar Royal Planet? Nemůžeme prostě. Proč? Not diplomatically relevant. Není to diplomaticky relevantní. Co to znamená? The hell? Co to znamená, že to není diplomaticky relevantní? Jako abych pravdu řekl, tak na to, že ta hra je víceméně jakoby jednoduchá nebo zjednodušená oproti ostatním hrám Paradoxu, oproti ostatním velkým strategiím a jako rychlej člověk pochytí, tak ta diplomacie je tady taková, já nevím, taková všelijaká divná. Úplně nejsem zrovna velký fanoušek toho, té diplomacie tady. Jako nejde mi moc co dělat, nevím, jestli to je tím, co já mám za tohle, za Imperium, jestli to je tím, co jsem si vybral, že jo, co jsem si zvolil za vlastnosti. Je to možný, jasně, to nepopírám, to by byla, ale byla jako sakra náhoda, že všichni jaksi nemají zájem se mnou mluvit. Celestial Alliance. Já bych potřeboval se s někým zcuknout, dát dohromady, vytvořit federaci, to bych chtěl zkusit aspoň. Ale ty vztahy jsou fakt na prd. Tak vás bude muset zničit všechny, no asi. To se nedá nic dělat. Survey systém a pak survey, jenom tohle to necháme dřív. Survey, možná tam pošleme rovnou nějaký construction shipa. Ty ne, ty máš práci, ty jsi úplně někde v háji, ty jsi taky v háji, ty jsi taky v háji. Proč jsou? Počkej, tahle? A tahle, tam jsou dvě lodě. Proč tam jsou dvě lodě? Když jsem. Neagresivní pakt, Kvesibor. Defenzní pakt, ou. Oh. OK, Kvesibor teda půjde na obranu Husku. Což není dobrý. Já musím se poradit s Obadínama teďka. Jo, vidíte to? Huskové se chopili příležitosti teda, nebo diplomaticky obratným diplomatickým vyjednáváním se zbavili teda téhle přítěže, protože, co si budeme povídat, Raltekové vyhlásili válku hlavně Obadínům. Huskové je následovali jakožto spojenci do boje, což narazili na nás, jakožto spojenci Ralteků, takže dostali přes držku, což samozřejmě se jim nelíbí a doplatili na to, takže hodili Obadiny přes loď, přes palubu a spojili se tady s Kvesiborem, což je jedna z nejmocnějších frakcí tady v tomhle regionu. A teďka dokonce uzavřeli obranný pakt, což znamená, když na ně zautočíme, tak musíme jednat i s Kvesiborem, což je docela neprekérní situace ovšem.
Vyskoumá se nám na naval capacity, dobře. Vědci nám levelujou. Kde? Oh, oni na nás zautočili. Shite, tak to budeme muset... Tak... To bude blbé. Tak tady máme améby. První představení naší nové tajné zbraně. Dlouho rostly a pěstovaly se v našich laboratořích. Wow, tato schytává ta loď. Ty štíty teda. Ty štíty teda dlouho nevydržejí už. Ještě pár zásahů je po štítech. Naštěstí ty jsou ještě poměrně daleko. Jo, oni je odlákali Huskové. Teda Iknurval. Sebevražedná mise tady statečných Iknurval. To nevím, proč to dělají teda, ale díky jim teda. Co ty améby, kde jsou? Tady letěj. Budeme sledovat. Wow! Ty teda jako docela jim dávají na frak. Taková letka ameb. Přišli jsme o loď. Shite. Doufám, že jsme nepřišli o křižník. Ne, křižník je v pohodě. Destroyera jsme přišli. Možná přijdeme ještě o jednoho. Ne, možná, ale asi určitě. Ne, asi, ale určitě. počkej, máme novej... Máme novej výzkum. To je dobrý tohle. To nám zvedne tohle z toho jedno. Nemůžeme odblokovat tohle, to si myslím, že teďka nepotřebujeme. A nebo pak máme teda tohle, což přidává dva leader capacity, jeden leader pool size, takže máme větší výběr. A pak je tady social welfare program, což je jakoby program sociálního nějakého asi jako blahobytu nebo zabezpečení nebo něco takového. Což minus 20% kreditů minerálů, ale plus 15% happiness a minus 0,85% influence, což nepřipadá v úvahu teďka bohužel. Takže by nám to znamenalo v podstatě jenom rozšíření kapacity pro lídry, rozšíření toho množství těch nabízených lídrů, což ovšem stojí zase influence, ten jejich nákup nebo to jejich naverbování, což si nemůžeme dovolit. Takže já bych to viděl, tohle se taky není špatný, sakra. Nebudeme muset trávit tolik času v tom. Ale bude to muset nahradit štíty, že jo? To je problém. Takhle. Mě by zajímalo, jestli... Oni se léčí, to je hnus. Jestli ty améby mohou být zničeny, což asi ano, bych typoval, ale ne normálními zbraněmi, ale zase nějakým tím point defense něčím. O, už přichází ta druhá várka jich. Tady letěj, jsou všechny? Všechny. To je jak z Matrixu. Z toho druhého, třetího dílu. A přišli jsme o další. Ne, proč je to tak blbý ta hra? Proč je tak blbá? Proč nezničíte tohle a tohle a pak až tohle? Tohle zničíte během chvilky, tohle taky, ale... Teď to bude dělat zbytečně damage, já to nemám jak ovládat. Ne, můžu mačkat jak debil, tyjo, ale nemám to jak ovládat, protože ten kombat tady je úplně vypatlaný. No, ulož mi to teďka. Mě fakt štve teda na tomhle. Přijdeme o zbytečně moc lodí.
Nevím, myslím si, že pokud by něco měli změnit, tak je ten kombat, jako co nejdřív. Kombat a diplomacie. Tu diplomacii nebo ne třeba úplně změnit, ale myslím si, že... nějak jako zpřístupnit trošku, nebo... No, oni se odstěhovali, ty šmejdi malí. Nebo nějakým způsobem to vysvětlit, nebo něco takového. Nezaměstnaný. Proč jste tady nezaměstnaný na Omikronu? Hm? Co vy děláte? Flákači. Co potřebuju? Já nevím, co potřebuju. Co já vím, co potřebuju? A tam postavíme power plant. Asi tam postavíme power plant, když není nic. Potřebujeme jídlo? Nepotřebujeme jídlo. Jídlo můžeme upgradeovat, to mám ještě dost v zásobě. Takže powerplant postavíme. Nebo Military Academy? Co přidává? Army Build Speed, Army Damage. A to je Army. Postavíme na Dexalonu, taková důležitá budova. Jo, takže zbytečně ztráty tolika destroyerů kvůli tomu, že ten bojový systém je tady takový idiotský. Tam by mělo, nejde tady ani nejde nastavit. To by tady mohlo jít prostě, na útočit na nejslabší jednotku, útočit na nejsilnější jednotku nebo něco takového. Nebo možná až do bojem, tak to tam bude vidět, tam je ty fleet stands. Jak je to tady? Attack target. Attacking neutral target. No to je hezký, to chápu. Ground support, to je nic. A fleet stance, to je pasiv. Dobře, tak to se tady nedá nějak. Ach jo. Dobře, tak letíme zpátky. Leďte na domovskou planetu. A ty už to tady máš doskoumaný. Poslední planeta, poslední dvě planety. Dobrý. Dobrý, to by šlo. Tady jsem chtěl postavit, že jo, tady. Oh, za pět, to si nenechám uniknout. Tak. Tak fakt, tady máme, nemáme, sakra, tak budeme mít. Na Rigelu taky nemáme, takže budeme mít. Tam nic není, tak to jsem šťastný, že tam nic není teda. Na Zarymu nemáme. Budeme mít. Tak, utratíme spousta minerálů za vylepšení naší flotily, abychom kdykoliv mohli postavit na jakékoliv planetě, na jakémkoliv spaceportu. Křižníky. Vrací rivalitu. Dobře. Tak. OK. No a příště bychom mohli asi se vrhnout na Obadiny, na ten zbytek Obadinů, plus bychom mohli zničit tady tohleto, protože ty nám nic neudělají, navíc jsou nepřáteli s těma huskama původníma, takže tam je v klidu. A nevím, ještě se radši podívám, nemám nějaký frakce zase tady. Shite. To víte, že tady mám frakce. V prkínku tohle. Emancipační hnutí. Stoking the fire. Support effect. Faction. Agents worker. Radikalizují. Počkej, my máme zase... Jestli v tom systému jsou zase otroci? Ne. Dobrý. Máte jediný štěstí, kurňa. Máte jediný štěstí, že tady nejsou žádný otroci. No ještě spojím na Rigel. Kutel. Ne, dobře, tady už to naštěstí. My jsme to zakázali vlastně stejně, takže to by bylo fakt divný. Oni, ta frakce, ohlensto,
oni bojujou proti zotročení tady tělen z těch obadinů. Ale nepotřebuji jako otroky. Jasně, odotročíme je. Proč ne? Co vůbec jako ten otrok? Zotročená populace, manuální práce. Jasně. OK. Takže jsou dobrý na manuální práce, to znamená, jestli jsem to pochopil správně, manuální, až někdo umřel, manuální práce je jídlo, minerály a energy kredity, náročnější práce už je tohle ten výzkum, což je tady, není špatné, no. Může to samozřejmě vyvolat vznik nějakých frakcí, což vyvolává. Tady vznikají nový, ty bláho zase, shit, co je tohle, co chtěj. Oni se chtějí vrátit do Obadin Combined Nations. OK, hele. Jenže, kam se chcete vrátit, když nebude žádný Obadin Combined Nations? A kdo zemřel? Ludremex, generál Ludremex zemřel. Náš vrchní generál. Kde my jsme vůbec? My jsme na Miusu. Proč máme hlavní sílu na Miusu? Přesuňme ji tady na Zovod. Nebo na Birzun ji možná přesuneme. Přesuneme ji na Birzun, hlavní sílu. No, budeme muset zabrat zbytek Obadinů, aby ty jejich požadavky zmizely. Dobrý, jalejte se, to bude pro dnešek všechno. Já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. No a my se uvidíme zase někdy příště. Co se zase děje? Migrační smlouva. To mě nezajímá. Tak čau.